Rychle a hlavně levně se můžete najíst v nejmladší brněnské veřejné jídelně, která vznikla adaptací bývalé restaurace Trenčí na Kozí ulici v centru města. Nákladem přes 2 miliony korun se podařilo vytvořit příjemné prostředí pro 60 lidí. Co je však důležitější, v tomto útulném interiéru si můžete vybrat z 10 teplých jídel, z nichž aspoň 3 musí být v ceně nižší než 10 korun. Moderní kuchyně umožňuje připravit až 1000 jídel denně a proto se uvažuje část z nich poskytnout pro závodní stravování.